Přehlídka bezmála stovky motocyklů všech typů a autoveteránů na Kralupském náměstí byla součástí Švejkových motomanévrů. První ročník se uskutečnil v sobotu 5. září a byl určen na podporu instalace sochy Josefa Švejka v Kralupech nad Vltavou. Motorkáři, kteří dlouhodobě sympatizují se Švejkem, se dozvěděli o této kralupské iniciativě a navrhli uspořádat spanilou jízdu. Z Kralupského náměstí vyrazila kolona 85 motorek, 2 čtyřkolek a 7 veteránů. Trasa spanilé jízdy měřila přibližně 30 kilometrů a vedla nejprve do Velvar, kde byla na náměstí uvítána místními občany. Účastníci motomanévrů přispěli do veřejné sbírky na pořízení kralupské sochy Švejka a zároveň tím upozornili na tuto zajímavou akci. První známá socha Švejka v Čechách stojí v jihočeské Putimi. Mnohem více soch Švejka bylo instalováno v zahraničí, například na Slovensku, v Polsku, na Ukrajině nebo v Rusku. Spanilá jízda motocyklů a veteránů pokračovala z Velvar do Veltrus a poté zpět do Kralupské Žižkovy ulice. A jaké byly první dojmy z jízdy? Výborný, nádherný. Na očekávání to vyšlo perfektně, ani jsme nespočítali. Odhodujeme tak 80-90 motorek. Vůbec jsme to nečekali. Krásný kousky, veterány jsme vůbec nečekali. Trojkolky jsme nečekali. A naše veřejná bezpečnost ta udělala své teda. Zbudila respekt v ulici, zbudila respekt všude. A hrozný den byl dneska, co křižovatka do policie dneska. V průběhu spanilé jízdy se vyjádřil i příslušník veřejné bezpečnosti. Proběhlo vše v pořádku? Kdyby nebylo v pořádku, tak už tady rozdáváme bločky a pokuty, že jo? Všechno v pořádku, jsou v pohodě, super. Nikdo nebyl opilej. Návrat účastníků motomanévrů do restaurace u Kohouta provázelo bohaté občerstvení a volná zábava. Pro zpestření odpoledne se mohli zájemci zúčastnit Švejkovy olympiády. Jednou z disciplín byl hod konví na mléko. Ženy házely s prázdnou konví, zatímco muži s konví plnou písku. Dobrovolný Švejkův soutěžní několika boj zahrnoval také hod šipkami. Podle organizátorů takzvaný dopingový turnaj. Pro lepší výsledek bylo možno zakoupit si další pokus hod šipkou. Výnos z těchto dopingových hodů šel opět do Švejkovy kasičky. Mohou se kralupáci těšit na další motomanévry? No po dnešním dnem, no určitě, protože vypadá to, že účast byla valná, lidi to zatím baví, tak určitě se budeme snažit naplánovat druhý ročník a s větší účastí.